Ok, zdravím vás tu lidi, jsem tu společně s Lamesem. Ty vole, proč se nám prostě šikanujete? Dál tu jsem s Lolem. Čau. A dál s Rodrixem. Čau. A v čem dneska bude spočívat tato challenge? Tohle challenge dneska, no jako, je to challenge, ale i není. Tohle challenge bude spočívat v tom, že napíšu nějaký prostě písmeno na Roblox a sjedem dolů a kouknem se, co tam je za hru. Takže asi už bychom na to mohli jít. Ok, takže první sem píše první věc, takže napíše třeba jsou tady to a je to účko a dáme to tam a teď prostě akorát budeme jezdit. Takže vám sem asi dám timelapse, protože asi nechcete čekat. Teď. Ok, ne. Takže jsme tady něco našli. Nějakou zlu. A našel jsem tady nějaký... Co si třeba dáme? Tak třeba Windows 7. To vyzní jako dobrá hra. Jde se tam napojit. Tak. Tady je normálně Windows XP. Koukej na to. Jo. 100% to žijí. Jo, to je takový ten story time. Ale já navrhuju, že bychom si ten story time přečetli, to jako nehrát, až umím 5 sekund. Jo no. Jako jo, hej. Okay. Why this computer is so slow? Start. Co to znamená start? To asi jako znamená retard. Ne, start. To je něco jako start, nevím. Lidi fakt se omlouvám, ale jsme úplně prvý v angličtině. Jo, jo, jo. Start to je nic? Start to je úplně hovno. Vymenti osen a ve som jedna. Hej, honej. Dad, can I get Windows 7, please? Okay, champion, Windows 7. Applejack. Hello, what would you like? Dimension, just give me that copy right now. Here is a Tak a dáme další písmeno a dáme třeba G. Tak jdeme na to. Ok lidi, takže zase jsme tady něco vybrali, nějaký hry a já zase něco vyberu, třeba, to zní dobře, nějaká Granny, to určitě bude dobrá hra, Granny. Já se občas fakt divím, proč tohle dělám, proč se ničím své psychické zdraví. Ok, budeme tři, takže budeme používat pravidla autitlogu. Já tady trochu se někomu dostala maska. To je ale smutný. Tady máme projít údajně. Granny. Okay. To hodně zajímavá. Co to hra. Je? Dám sledovat Granny. To je asi nejlepší věc, co mě teď může napadnout. No dobrá, je to. Napsal jsem Dčko a zase vám dám timelapse. Co to je? Zač? Ale našel jsem hru, která se jmenuje Piggy Update 2.D. A hraje to jeden člověk, takže to určitě bude nejlepší hra na světě. Určitě. Jo no, to je to dobrá hra. Tady je prase. Ty, co tady je? Raketomet! Tady je prase, odpal to prase. A dole. Ok, počkáme 19 sekund, co se skl... Hele, takže jdem hrát. Mně to nejde, je zase seklo. Jaký písmeno bych tam hrát? Tak počkejte, vyberu a bum. A Zetko, kámo, to bude něco. Nějaká dobrá hra. Zetko. Tady můžeš získat Robuxy ještě dokonce. To bude určitě nejlepší. Roblox Reward Play Now. Takže toto je určitě nejlepší minihra. Choďte si ji zahrát. Takže losujeme dál a dáme třeba kvéčko.
Byla? Protože, napoj si tam kulichu. Jo, hej, tak teď se chci hrát tady snad v luxusu. To je Fyziho dům, ne? Ano, to je Fyziho dům, tady se konal Fyzifest. Před tím. Jo, kámo. Normálně Fyzifest včera byl, no tak tady se konal. Jo, kámo, tam byl steak, kámo. Tam byl steak, na Fyzifestu byl steak a okravaček. A byl tam i Rady, kámo. Tam byl Zůstaň 12. Jo, Zůstaň 12, Rady a Ondra Vlček. Ano, dobrý nápad.